Ahojky, broskvičky a melounci, vítám vás u svého nového suviku. Pokud si vzpomínáte, tak včera jsem říkal o tom, že nemůžu lulinka, což bylo úplně strašné. A večer, dámy a pánové, to bylo, já jsem myslel, že explondruju, to bylo úplně, já jsem byl úplně už fakt, to bylo strašné. No Inu, za pomoci mě a jedné skvělé slečny jsem se rozhodl, že si ráno zajdu k obvodní, jakoby té doktorce, jo, ať mi tam jakoby něco napíše nebo dá doporučení, už jsem byl fakt odhodlaný tam zajít, jo. Inu, vstál jsem, furt jsem si říkal, mám tam jít, nemám tam jít, no nakonec jsem se přemluvil a šel jsem tam, že jo, tak tam jsem, jakoby dívám se a tam taky plakát, taky lejstro a tam mluvám se, no mám dovolenou, takže dámy a pánové, chápete to, tak dlouho se tam říkám, že tam zajdu, ona tu nakonec není, jo, no moje nervy, no je to úplně stresující, jo, každopádně jsem si říkal, no co teď, no, a pak jsem si zašel na záchodek a musím říct, že už je to lepší, jo, což znamená, že jsem měl asi nějaký zánětek. A ještě ho stále mám, ale jak beru ty antibibliotika, tak to pomáhá, ale problém je, že už je mám jenom na dnešek a na zítřek, takže doufám, že se to ještě trošku zlepší. A potom, jelikož je to do dneška a do zítřka, zítra máme úterek, dokonce úterka, a potom budu muset nějak počkat, než se vrátí z dovolené, jo, což je úplně super a roztomiloučké. Ale to znamená, že mám asi jenom nějaký zánět, ale ten zánět musel být z něčeho způsobený. A pravděpodobně způsobený jste zúžené močové trubice, takže je to celé propletené a všechno. No a když už na vás mluvím, dámy a pánové, normálně já jsem si objednával z Číny brýle, ne? A stály $10, což si myslím, že je dobrá cena, ale dámy a pánové, ono mi to přišlo v pouzdírku, jo, což je úplně super, já jsem úplně spokojený, oni jsou úplně takové frajerské, profesionální, akorát pro mě, jo, dokonce s něma přišel i hádřík, jo, což je úplně roztomiloučké. Každopádně k těm brýlím, oni jsou takové, jo, a ještě jsou úplně z hliníku a musíte vidět, že v tom vypadám úplně jako frajer. Ještě je to úplně také, tu je hliník, ne, jak jsem říkal, a je to takové, že to můžete i jako byto, ne, že to tak pruží. A koukejte na mě. O, a ještě je to, a teď se dělám polarizační, jelikož vůbec nevidím displaš, to tu je, ježišmarja, to je psycho. Wow, to v tom jsou asi nějaké čipy, ty prdio, co jsem nečekal. No jsem úplně překvapený, já za $10, ne, to jenom ten hádřík a pouzdírko má takovou cenu, jo. Takže já jsem z toho úplně unešený a možná, že z toho se mi podařilo, jelikož jsem z toho celý takový vycvrknutý, jo, že se mi možná díky tomu lepe lulinka, jo, já vždycky říkám čínská medicína nejlepší, jo, všechno tam funguje, jo, a oni se dožívají hodně let, jo, a jsou takový, že vidí i za rok, jo, protože mají také ty oči a všechno. Takže celkově jsem dneska celkem spokojený, no, uvidím, jak to půjde dál, no, a jak, o, v pohodě, o, jak se máte vy, nedělám si bžundu, dámy a pánové, jelikož mě to vůbec nezajímá. Každopádně se na vás budu těšit u svého dalšího videjka, ještě si teď půjdu za cvičinka, což už bude, doufám, lepší, když už mi není k prasknutí, jo, jelikož toto, jo. No a každopádně sám vás budu těšit u svého dalšího videjka, do té doby se mějte úplně hezky, tak se mějte hezky, ahoj, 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 pa, pa, pa.